Snažíš se postavit se na vlastní nohy, ale chceš si i přesto užívat, bavit se, pařit a prostě mít něco ze života? Pojď se do chillu. Naše crew ti poradí. Takže když tohle všechno splním, tak už v podstatě nemusím nic dělat a budu mít účet, na který mi budou chodit jenom peníze z výplaty, z týpko a tak.